Hanka, ahoj. Ahoj, ahoj. Tak, co budeme dělat? Zajdeme někam? Máš nějaký tip? No, můžeme se jít tady projít po parku. Jo, to můžeme. A potom můžeme zajít někam na zahrádku, dát si pivo a víno, Jo, to bychom mohli dát si víno. cigaretku. Pak další víno a další cigaretku. Já potom zaplatím a půjdeme spolu ožralí, budeme se motat po chodníku. Doprovodíš mě na tramvaj. Tam si dáme ožraleckou pusu, já odjedu a budeme si psát. Uvidíme se za pár dnů, domů mě ale nepozveš, ale budu ti moct psát aspoň erotické zprávy. A už se uvidíme příště, no tak to už se spolu vyspíme. Jo, ale první sex nebude dobrý. Všechno se zlepší, až začneme koukat na filmy a pít u toho. Za chvilku se k sobě nastěhujeme. Nejdřív ale jenom do nějaký malý garzonky. Potom otěhotníš, budeš naštvaná, že jsem ti zničil mládí a kariéru. Já začnu makat, doma moc nebudu, ale aspoň můžu splácet hypotéku. Sexu bude ubývat, protože, no to víš, budu furt unavená. Tak si asi najdu milenku, nebo začnu doma chlastat. No pak se začneme hádat kvůli každý prkotině. Jo, z mýho velkého chobota se stane maňásek. Začneme si nadávat. Ty hnusná blbá krávo, kdyby se aspoň nalíčila. Ty hnusnej starý debile. Kdybys mi aspoň doma s něčím pomohl. Potom přijde první facka, pak druhá. No a pak začneme házet nádobím. A já s tebe budu muset tahat alimenty. No, ale moc nemám, musíš to ze mě dolovat. Tady je zákaz přiblížení na 100 metrů. No a pak se potkáme, ty budeš úplně ožralá, tak se spolu vyspíme a začneme spolu zase žít. Aby jsme to slepili dohromady, tak mi uděláš další dítě. Tím ale přijdeme o všechny úspory. Pak zestárneme a ty budeš spruzelej dědek. A ty skončíš v důchoďáku, protože já zemřu jako první. Zbytek rodiny bude navždycky rozhádaný kvůli majetku. No tak dáme si pivo nebo víno? No víno. Já si dám pivo.